Takže ahojte, vítam vás pri ďalšom podcaste, dneska takto skromne vo dvojici, iba s Liemom. Liem, čau. Servus, servus. No a práve, nahrávať nemohol, každopádně chýba nám až tak v tomto podcaste nebude. Manchester City získal titul, takže pôjdeme hlavne o tom v našej milovanej Premier League. Liam, dokázali ste to? Prvé pocity potom? Už to vyhrávať keď celkom pravidelne, celkom to byly přesně moje moje pocity. Já už jsem, já už jsem já byla to hrozná nuda více, Já už jsem si říkal, ty vole už zase ty vole, jo. Jako, jako napadlo mě, že by to mohl vyhrát jako někdo trošku jiný, aby to bylo trošku zajímavější, víc, a řekl jsem si to tak jako, když, když dávají, tak proč nebrat, že jo? Tak, jako, Ne. No a teraz tak ne, reálně, ne. že asi to bylo také trošku napínavější prevazně. No jasný, ale tak jako hlavně. Já, já, když jsme se tady bavili spolu posledně, ještě předtím, když byl ten title race Arsenal, my a Liverpool, tak jsem právě říkal, že kdybych, kdybych, měl někomu stoprocentně věřit, tak je to právě Arsenal. Já jsem se toho Arsenalu hrozně bál, věděl jsem, že mají nejtěžší los, ale podle mě měli nejlepší, nejlepší formu a jako dokázali, že evidentně budou bojovat do posledního zápasu a fakt jako musím říct, že jako v tom během toho posledního dne po gólu toho Kuduse jsem jako měl trošku sevřený půlky, no, pro jako, jsem se trošku bál, aby nám, to, aby nám, to, náhodou neuteklo, ale tak podařilo se, opět se ukázalo, že ty druhé poloviny sezóny nám jdou, ale zase na druhou stranu Arsenal fakt jako velký respekt. Jo, hmm. ukázali, že, ukázali, že ta minulá sezóna nebyla náhoda, jo, opět o ten titul bojovali, a fakt jako velký respekt, budou tam neuvěřitelný tým a já si myslím, že momentálně u Arsenálu je, je to, je to, jenom otázka času, než ten titul reálně vyhrajou. Jo, takže opravdu jako velký, velký shoutout uh, Arsenálu za, za, ten title race byli, byli fakt jako výborný o Arznále ešte budeme chvíľočku rozprávať, jen tak dodám, že my jsme s Limom práve, ako spomínal, mali nedávno v podstatě podcast, tam jsme rozobrali nejakú budoucnost hráčov a tak ďalej, k tomu sa už v tomto podcaste vrácať nebudeme, takže ak ste nevideli tam ten podcast, bežte tam, tu sa budeme bavit hlavně teda o titule a o nejakých výkonoch pár hráčů, ale podstatná už bola povedaná v tom predošlom podcaste. Každopádně, vy ste teraz získali štvrtý titul v rade, 91 bodov, druhý práve ten Arsenal 89 a potom ten Liverpool, který z toho nakonec odpadol nějakých 5 kola, 5 pred koncom, hmm. asi, tak, asi tak nejako to bolo. Každopádně čtvrtý titul v rade, to je fakt už taká trošku, že fakt farmárska liga, keď to tak ještě odzumujeme, tak tých titulov, ak sa nemýlim, je 6 za 7 rokov, čo yes. už to už je trošku ještě väčší prúser. Každopádně štvrtý titul v rade znamená, že vy ste opäť vlastne prekonali ďalší rekord, samozrejme rekord Sir Alexa Fergasona, ten to mal třikrát, myslím, že nikdo jiný to třikrát nemal, iba právě Ferguson. Tak čo to vlastně znamená pro, fanouška to, fanúšika Manchesteru City, tak to prekonávať každý ten každý rok vlastně nějaký další rekord. Minulý rok to bylo treble, teraz máte 40 tituly v rade. Tak já si myslím, že tady to je hlavně další další takový já nevím, jak to přesně říct, ale usazení Manchesteru City opravdu mezi tou elitou, protože jako když se ti podaří věci, které se nikdy nikomu nepovedly, když půjdu trošku dál do minulosti, tak to byla třeba ta sezóna se 100 bodama, což se taky nikdy jako nikomu nepodařilo. No. Takže jako ohromná věc, že jo? jako vě vždycky jako věc, která se jakoby, která se vlastně, víš co, když se vyhrál ten treble, tak to bylo takový jako, že jo, velký achievement, ale pořád jako byly tady ty United, který to dokázali před náma. Jo, takže je, je, to samozřejmě velká věc, velký achievement, velký úspěch, všechno super, ale dokázat vždycky něco, co nikdo před tebou nedokázal, je, je prostě je, je, hrozně sladký a já si myslím, že po tom těžkým a hořkým vypadnutí v lize mistrů, kdy jsme z toho byli všichni tak jako trošku smutní protože jsme herně byli lepší než Real, tak jsme, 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 zkrátka, jsme zkrátka chtěli si to aspoň spravit tím titulem a vyhrát to po čtvrtý, vyhrát to zkrátka po čtvrtý za sebou, což jak bylo řečeno, nikomu se to nikdy nepovedlo v, v Anglii, tak je, já jsem, je, je to super jako, a bylo i na těch hráčích vidět, že to hrozně chtějí. Jo, že, že, to, že hodně lidí si jako vždycky říkalo potom, co jsme vyhráli tituly, ale motivace, že, a, No, motivace už nebude, že prostě už vyhráli dva za sebou, tři za sebou, že prostě proč by vyhrávali čtvrtý, že už to. A teď, když si viděl ten poslední, nevím, jestli si viděl ten zápas s tím West ale ty reakce toho Bernarda, toho Fode, na toho Rodriga, že i fakt jim na tom záleží, že to fakt chtějí urvat, že to fakt chtějí vyhrát, jo, To je jasná ukázka toho, co, co tady Guardiola vybudoval. Nejenom vynikající hráče, ale i, i prostě zvířata po stránce mentality. Že no. oni prostě zkrátka nikdy, nikdy prostě nejdou, nesleví z těch motivací, vždycky to prostě chtějí vyhrát a myslím si, že pro, pro, všechny fanoušky City je to, je to krásný pohled tady to vidět, jo. Nejenom, že se vyhrává, ale že opravdu ty hráči tam makají, že dřou, že jim to není jedno a to, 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 pro mě je možná i, možná i trošku víc, jo. Že já stokrát radši bych prohrál, s tím, že uvidím nějaký, nějaký opravdu, jakože ty hráči makají, že to chtějí vyhrát, než kdyby se jakože už mu dala výhra a těm hráčům by to bylo uprdele. Jo, mm. takže jako já si hrozně užívám tu, tu náladu v tom klubu, myslím si, že je to velká práce právě i Guardioli, že, že tam nastavil hrozný, hrozný limity, co se týče, nebo právě jakoby zničil ty limity, které tam jako byly a nasadil hrozně jako velkou, velkou tu mentalitu tam a myslím si, že to je, že, že, pro, pro, pro každého fanouška se to musí být nádherný pohled sledovat tady to. Tak já ja si myslím, že o té mentalitě dost uh, napoví i ta mentalita právě například Gundogana v Barceloně. O tom by fanouškovi no. a Barsi věděli rozprávat, že jako to tam prostě Gundo po těch zápasech, či už to bylo El Clásico, alebo ztratený titul a my jsme po vypadnutí z že tam to bylo celkom ostré z jeho strany a to je prostě škola Pepa Guardiolu a aktuální škola Manchester City, že prostě vidí, že ten hráč jednoducho s tím je spokojný a hmm. otvorenie se takhle tomu postavilo. Mě tam sprdol celou tu kabinu. Barcelony, vzpomínám, potom průměl klasiku, to bylo celkom taková velká že povedal, že jo, jo, je to hrozně málo. Tak no. No, takže to je taktiež, teda škola Pepa Guardiolu a fakt o té motivácii nějak asi nemůžeme rozprávať. Já jsem se vlastně vrátil dneska po svojich výletoch a otvoril jsem si dátlet, že si něco prečítam a tam právě byla byl článok, že Pep Guardiola získal čtvrtý titul a že teraz nastává období hledání motivácie. Čo opäť se nějako narážalo na to, že fakt tomu dominujete nějako extrémně veľa, tak myslím, že toto reálně někdy může nastať pod Pepom Guardiolom alebo u Pepa Guardiolu. Hele, já tady to fakt poslouchám nonstop a to nejenom jako od médií, i tady, když jsme vždycky byli na podcastu po, po mm. každém titulu, co jsme poslední dobou vyhráli, tak vždycky padla otázka a nebude Jasné. už teďka, nebude už ztráta motivace. To se řeší i v médiích, víš, tak to vždycky no jasný. To podle toho, no. Jasný, ono, to já každý rok tady to právě poslouchám, jo, ať už na Sky Sports nebo Atletik nebo kde, prostě všude se mluví ztráta, ztráta motivace a tak a co, co teď, co dál, že už vyhráli všechno a vyhráli tři tituly a takhle. Takže samozřejmě ta otázka tady bude vždycky, ale já si fakt myslím, že to nehrozí. Minimálně ne u Pepa Guardioli. Já mm. si fakt nemyslím, já, já si, on, kdyby, on, on kdyby začal cítit ztrátu motivace, tak odejde. Tak skončí. já si nemyslím, Přesně. Já si myslím, že by to udělal úplně stejně, jako to udělal třeba v Barceloně. Kdy, ve chvíli, kdy už prostě tam dosáhl všeho, bylo to pro něj už třeba trošku víc toxický prostředí, už tam ta motivace tolik nebyla, tak prostě odešel a nebyl tam dalších prostě 10 let, jo. A to i to já si myslím, že je zkrátka Guardiola. On jakmile bude cítit, že už tam ta motivace není a že už zkrátka nemá e, těm klukům co dát, nebo zkrátka někam to posunout, Uh, tak si myslím, že spíš odejde, než by tady byl a jako jen to tak nějak šmrdl na to, štvrt, na to top čtvrtý místo a takhle, jo, takže... A nemyslím, že může si... být u něho taky, že uh, cíl, alebo co může být pro něho taky ten absolutní vrchol, samozřejmě cíl může být například taky úplně, že dlhodobý a to je například dobehnout Manchester United v počet titulů. myslím, že má teraz 10. <laughs> no jasný, No, to je já samozřejmě jsem... jako, že extrémně dlhá doba ještě na manažování. To si člověk ani nejvědět, že by tam ostal. Co mm. ještě viac může dokázat Pep Guardiola v anglickém fotbale? No, ale tak zase, víš co, jako s jeho kadencí vyhrávání titulů, jako dej, dej mu pár let, já myslím, že by to mohl dohnat. no. <laughs> <Ale> jako, <laughs> K 12 ještě ale... bude potřebovat. <laughs> ale co se, týče, co, se, co se týče tady toho, tak uh, já, já jsem nad tím právě přemýšlel, když jsem si tak nějak včera večer projížděl, jako ty ty věci, které už Guardiola dokázal, tak jsem si jako říkal, Treble už má, jako no. vyhrál, je první trenér v historii, který vyhrál uh, Ligu mistrů s Manchesterem City, dokázal vyhrát ty čtyři tituly po sobě, což se taky nikomu nepodařilo, říkal jsem si, co by ho ještě tak jako mohlo hnát, co by mohl dokázat, co nikdo předtím třeba nedokázal, a aby, ho, a, aby prostě vydržel v Manchesteru, a napadly mě prostě dvě věci, z toho jedna je velice nepravděpodobná, a i ta druhá je vlastně teď, když ani přemýšlím, velice nepravděpodobná. A to je prostě, že bych chtěl překonat uh, Fergasona v počtu titulů. Což vlastně Ferguson má, mám pocit, 13 a 13. Guardiola má 6. Guardiola má šest, což jako by samozřejmě byla by to taky hrozně jako by dlouhá cesta. Dlouhá doba. Mm. Jo, samozřejmě. A Guardiola mám pocit i po tom zápase s West Hamem říkal, že, se ne, že svoji budoucnost nevidí na dalších 7 let v Manchesteru City. Jo, jo takže... Uh, takže by to, tady, tady to by byla opravdu velice jako dlouhodobá, jako časová investice to udělat, ale samozřejmě je to aspoň nějaká motivace a pak teoreticky jako projít celou sezonu premiéry bez prohry, no jako, ale to je ale tak tak, to, jako věc, která to je, to, je jako, to je prostě věc, která jako je velice nepravděpodobná, že by se podařila. Takže, ale jsou to jakoby jediný dvě věci, které mě jako reálně napadly, protože on už fakt dokázal skoro všechno. No, no, jako když se podíváš, on dokázal věci, které nikdo jiný. A teďka už jako hledat motivace je hrozně, hrozně těžké. Hrozně těžké. se takže, chtěv, souhlasím. Takže a z, to, z, toho důvodu já si možná i myslím, že právě Pepův čas se v, v Manchesteru City blíží trošku ke konci, protože dřív nebo později on prostě začne ztrácet právě tu motivaci, protože on mm. už jako nemá, nemá už kam moc jít a myslím si, že říkám, než aby to šmrdlal v Manchesteru City na čtvrtý místo další roky, tak radši odejde se vstyčenou hlavou s tím, co tam dokázal a prostě půjde někam jinam. No. no, tak jinak, když jsme motivaci, já jsem vzpomínal těch 20 titulů, tak například Ferguson, když přicházel, tak on to vlastně povedal, nebo někdy přicházel, ale myslím, že když vyhrál první titul, že Chce zasadit Liverpool z, z ich posratého hniezda, nebo tak se to nejako prekladá v do slovenčiny a on to vlastně dokázal, že po získal. Ten 19. titul, potom aj 20. potom samozřejmě klub získal ten jeden, ale že zasadil Liverpool z toho ich hniezda, protože Liverpool byl v době, kdy tam byl Ferguson vlastně ten najúspěšnější tým. A to je fakt, to je... To si člověk nevie představit, že by fakt Guardiola ještě ostal 10 rokov. 10 rokov to je vlastně to, po to minimum, hej? <laughs> čo by, mm. čo by každý rok musel být titul. Čo samozrejme, keď sa pozrieme na tie čísla, nie je až také uh, nereálné, nereálne, ale <laughs> je to tak ešte dlhá, extrémne dlhá doba. A fakt nájsť niečo, čo vlastne nedosiahlo v City je velmi náročné. A ty si už tak práve načrtol to, čo povedal Pep, že on je vlastne skôr k odchodu ako k tomu mm. zotrvaniu, keďže vieme, že Pepovi dělal, že se sezónu končí kontrakt. Tak myslíš, že fakt toto je ta ta bodka, že to bude ta bodka prostě za Pepom? Jako takhle, já jsem, já jsem vždycky byl, protože Pep zůstane, já jsem nikdy ne nepřemýšlel o jeho odchodu, ale musím říct, že právě po tom, co on řekl, tak samozřejmě, jako otázka, jak věřit Pepovi, jo, protože on jako vždycky má takový prohlášení, že jako by něco řekne a pak jako Bůh ví, kde je pravda, jo, tady v tom, takže jako, ale taky jsem nad tím přemýšlel a myslím si, že něco mi říká, že, že, ta příští sezona nebude jeho poslední, protože já když jsem nad tím přemýšlel, tak on jako pořád je relativně mladý trenér, je mu je 55 nebo něco takového, 54 možná, takže jako na trenéra je pořád jako relativně mladý. a když jsem jako říkal, kam by jako teoreticky mohl jít, tak on jako není kam, protože do Barcelony se vracet nechce, co on říkal, protože tam už to má všechno hotový. Do Německa by byla maximálně Bayern a nemyslím si, že by se vracel do Bayernu. Jo, Itálie, podle mě, on vždycky měl problémy s italskýma týmama, Guardiola, vždycky o nich mluvil, že nechceš je potkat v evropských pohárech a takhle. Myslím si, že moc dobře ví, že ten italský fotbal není úplně věc, proti který by chtěl hrát na ligový soutěži, takže si úplně nemyslím, že by šel do Itálie. A aktuální Vždy... situace v italské lize je jaká je? No, je tam no... něco atraktivné pro něho, jakože něco, co by ho tam nějako lákalo, jako Inter je skvělé, z to zase nevravím, ale je to také něco, co si pově, že, že ty vole, tak Věděli si představit, například Guardiolo, že by šel trénovat teraz z italijanské ligy? No no, vůbec já ne. Já si to právě neumím představit, protože za prvý samozřejmě ty finance tam nejsou takový a prostě ano, můžeme se tady říkat, že prostě Guardiola prostě umí jenom trénovat jako s velkým rozpočtem, ale prostě ty peníze potřebuješ, abys něco vybudoval. No jo? Asi. Ty peníze tam prostě nejsou. A za druhý, říkám, jo, ten italský fotbal, to je prostě zodpovědný defenzivní bránění a prostě když si představím Guardiolu, jak musí celou sezónu jako bušit jako do do hlubokýho bloku, jako celý rok. Já si to úplně nemyslím, že by Guardiola chtěl jít jako do Itálie, no, takže já si ho tam moc právě představit nedokážu a pak jediný, co mi zbylo je právě Francie, ale to je taková liga, ne liga jo, kde vlastně by šel maximálně do Paříže a přestalo by ho to bavit po po dvou, třech sezónách, protože tu ligu by vyhrával s prstem v nose, jo, takže Ta liga maestro by ho tam mohla jedině lákat No právě to je teoreticky, to je teoreticky tu jediný, že by zase chtěl být jako ten manažer, který byl první, kdo kdo tomu klubu dotáhnul ligu mistrů, jako to udělal v City, ale Guardiola moc dobře ví, že to je prostě jako velice nevyspytatelný, jako vyhrát nebo nevyhrát ligu mistrů. jako mohl by sám. o tom rozprávat. No, takže, takže to si jako... Nevím, no, za, za, mě jako jediný, co je možný, jako je jít do Francie, do Paří, že si pozbírat nějaký tituly, ale to by ho podle mě přestalo bavit po třech, po třech No právě, to, když jsme tu rozprávali, že ztrata motivace je v City, tak jaká by no. byla motivace a potom jít do, do PSG, jako fakt ta, tu Ligu majstrů vyhrať, ale to je také, no, že... Koľko rokov by to skúšal, že by, kým by ho to prestalo bavit, lebo hmm. ta liga by bola o ničom. To je jako veľmi náročné podle mě pre Pepa. Možno je preto, je to právě také, že sa mu v tom City páči liga je kompetitívna sice, totálně hmm. dominuje, ale prostě má to nějaký náboj. O niečo se prostě tam vždycky bije, super, vždycky má jedného fantastického supera. možno s výnimkou dvoch sezon, raz tam boli United, taký, že druhý, ale druhý o XY bodov. No. A jinak tam mozicky je nějaký super, že toto je pro něho vlastně také dobré, že, že tam je někdo toho pušuje ještě k nějakým možno lepším výkonom alebo k něčemu. Že nie je to také, také farmárské. Keď, keď no. se pozne na tituly, je to yes. farmárské, ale. Jasný, no a já ještě, ještě jak já vždycky k tomu dodávám, že podle mě on se v tom klubu musí mít hrozně dobře, tím jak tam má prostě ty lidi, který on zná, že to čiky nebo je to Soriano, tak vlastně nikdo na něj netlačí, on i když Guardiola měl třeba nějaký slabší období pár měsíců, nikdo na něj netlačil, nikdo mu nedával ultimáta, nikdo nic, takže si myslím, že ani, ani že ani tlak na něj z toho vedení moc není, což si myslím, že se může soustředit na práci a tomu vyhovuje daleko víc, než být neustále pod tlakem. Takže fakt si já si nemyslím, že by ta příští sezóna byla jeho poslední. A já si myslím, že já si myslím, že, že se během, protože on ještě k tomu dodal, že budeme se bavit během sezóny a uvidíme, jako, na čem se domluvíme. Takže podle mě se během příští sezóny bude jednat. A je dost možný, že by mohl ještě v ty prodloužit, nebo myslím si, že by to bylo reálné, ještě, aby v ty zůstal. Jako povedzme si upřímně, že budu jednak, ale že co může být nějaká prekážka v tom, či ostane, alebo neostane. Pro mě překážka v tom, či ostane, alebo neostane, může být iba samotný Guardiola. Jako, co bude problém? Plat, rok, zmluví asi těžko. Jasný, no tam jako ve vedení ho nikdy nepropustí. nikdy. Mám pocit, že i Soriano říkal, že jako jediná věc, která by se musela stát, aby Guardiola odešel ze City, je, že by si to Guardiola sám přál odejít, ale že oni ho prostě, jako, že oni ho prostě kontaktovat budou, takže teoreticky, od, od, teoreticky do toho ještě může promluvit samozřejmě to vyšetřování Premier League, jako uvidíme, jak to, protože příští sezónu se to má právě vyřešit. Někdy v oktobrině ne to má být, myslím? No, ně, někdy začátkem příští sezóny, to znamená září, říjen, to znamená nějaký, nějaký september, oktober možná, něco takového. No. A... Vlastně, co si pamatám, tak nemůže se ani odvolat, že to už bude definitivně, co uh, myslím si, že se můžeš odvolat, ale nemůžeš se odvolávat k té arbitráži. Že ty vlastně ve chvíli, kdy bude nějaký rozsudek, tak se můžeš odvolat a sestaví se úplně nová, úplně nová komise, ale ta sama jako by nemůže se odvolat k té ar, nezávislé arbitráži do Švýcarska. Jo, musí se to řešit normálně v Británii, ale můžeš se odvolat jako, jako, k něčemu a ona, ona ta komise, která to bude posuzovat, zasedne ještě jednou a zasednou tam jiní lidi ale no. jako nemůže, nem, nemůže, se odvolat k té arbitráži, která, okay. k, který se si ty odvolávalo předtím. Jo, jo, k tý, CIS, tak se no, to bylo, ne? Cas, cas, ne? cas, nebo cas, no, no, jasně. No. To bude velmi zajímavé, samozřejmě to může nějak zaměšat kartami. Jinak tomu je nějaký update, alebo není, lebo to takhle vždycky se tak nějak vzpomeně, že tam jsou ty obvinění, ale registruje ale... to něco. Jako vš, všude se píše 115, jako ale reálně o tom jako nikdo nic neví, protože jak Premier League, tak City se vlastně domluvili, že to, že to, budou, bude řešit, jak, vza, že to budou řešit v zákulisí, jo, jenom bych podotknul, oba se domluvili, ne, že City se domluvilo, že to chce držet, jo, o, i Premier League byla proto, to, aby se to, aby, aby, aby se to řešilo v zákulisí, takže vlastně chodí ven úplně minimum informací momentálně a veškerý věci by vlastně měly chodit ven až... Nějak by na začátku nebo v průběhu první poloviny příští sezóny, takže zatím žádné jako velký informace nejsou a když jsou, tak se hodně jako navzájem se tak nějak jako vylučujou, že někdo prostě říká, že tady to je dobrý pro City, tady to je dobrý pro Premier League, tady ten případ, jo, a ty, reálně nic nevíš, jo, takže žádný jako velký updatey bohužel nejsou, no, protože Já se poslednou... o, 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 obě dvě strany, no poslední zprávu, kterou jsem čítal, to bylo na vašich stránkách. Myslím, že vy jste mali taky ten istý problém, že aj vás asi všetkých porušili, ne? Ako většinu fotbalových stránok, nie? Jo, nás, nás zrušili už asi pětkrát, takže my no, zvyklí, no. No, a tam si pamätám, že jsem čítal nějakou od vás poslednú zprávu, že, že to vraj vyzerá dobre vo váš prospech, ale samozřejmě já jako ja ne, nepoznám těch vašich novinárov a tak ďalej, že kto o tom informoval, ale já si tak nejakú pamätám poslední správu z vašich stránok, že vraj. To nějak vyzerá, že by to nemuselo být až tak zlé, alebo něco pozitivního, až prospech. Já si, já už si nepamatuju, který přesně který přesně novinář to dával, ale pamatuju si to, že vlastně jenom psal, že v Manchesteru si ty panuje jako velký pozitivum, že, jakoby, že by to měli zvládnout. Jo? Jo, jo, ale jo. pak samozřejmě pak samozřejmě z druhé strany jsou jako odlišní novináři, kteří ti píšou opak, Jo, takže mm. víš co, jako se ti zprávy a vlastně jako nic, čeho se chytit moc nemáš takže bohužel nezbývá jako nic jiného, než prostě čekat a jako uvidíme, co z toho bude, no, protože ty informace fakt jako přesný nejsou, no. no jasné, to, to, může být uh, velké a může to být samozřejmě zásadné i pro Pepa Guardiolu, ale když se vrátíme ještě k tomu titulu, tak okrem toho posledního zápasu s West Hamem, který jste teda zvládli, a keď trošku tam možno bylo uh, napětí, ale asi čo bylo také, že viac napeté, tak byl ten, to byl myslím čtvrtkový zápas pro Spurs. Hmm. To bylo také, že ja som to pozeral na dovolenke, tak jsem to pozeral jedným okom a potom, keď jsem videl toho Sonyho, ako tam ide jsem na bránu, tak jsem si povedal, že páne Bože, to mohlo byť jedna <laughs> jedna. ale Sony to nechcel, nechcela to ani väčšina fanočekov to nemu, čemu já ja nerozumím, nerozumiem, ale OK. Každopádně, ako si ty prežíval, no jednak ten zápas do Spurs, ten bol asi emotívnejší, ale aj ten zápas s Westhamom, že obával si sa, že že to nedáte, lebo Spurs nepatří k vašim oblíbeným superom. Kámo, ten zápas ze Spurs, já jsem se jenom modlil, protože vlastně předtím, než my jsme hráli ze Spurs, tak Arsenal tam měl Tottenham taky, Chelsea a mám pocit i United měli předtím. Yes, a, a, já, a, já jsem si, a já jsem si říkal, ty jo, prosím, aspoň jednu ztrátu, protože já se nechci spoléhat na zápas se Spurs u nich doma, no. protože s kýmkoliv jiným bych jako byl v rámci možností v pohodě, ale zrovna s nima ne, jo takže já jsem nemohl ani, já jsem nemohl ani spát v podstatě jako na ten den, takže já jsem byl jako konstantně ve stresu a dokonce jsem se málem jako rozbrečel jako před tím zápasem, takže opravdu jako já jsem to fakt těžce nedával. Ale hodně mě uklidňovali, paradoxně mě hodně uklidňovali fanoušci Tottenhamu, protože jako ty byly moje velká podpora, protože ze, ze všech stran mi jako lítalo, my jsme s váma kluci, my věříme, že to zvládnete, takže já jsem si říkal, jo super, aspoň v tom nejsme sami, <laughs> takže, takže bez vám ale, ale byl, jako ten zápas bylo i na těch klucích vidět, to nebyl ani náhodou jako náš nejlepší výkon. Jo, bylo vidět, že my jsme hrozně stuhli, že ty kluci mají v hlavách to, že tam ještě nevyhráli v Premier League. Jo, to, bylo to pomalý, utahaný, ztráty míčů, jo, fakt nebyl to dobrý výkon, byl jsem z toho fakt hodně podělaný, ale Nakonec se nám to jako tam podařilo nějak nějak urvat. Musím se přiznat, že u toho u toho úprku toho Sona, tak já, já už jsem, já už, <laughs> jsem ba, já už jsem balil sezónu jako, protože e, d, u nás vždycky existovalo pravidlo, ať už to bylo ať už to bylo Tottenham pod Kontem, pod Mourinhoem, pod pod jak, Espiritem Santem, jakmile jde Son sám na brankáře, tak je to 100% gol. gol, vždycky Ederson to nikdy nechytnul, nikdy nechyt 1v1 jedna jedna proti Sonovi. A já, já, já jsem seděl prostě na Gaučine a teď vidím, jak tam prostě Son běží, ne? a tak jsem prostě jak Guardiola, ne, jsem klesnul na ty kolena prostě a říkám si, tak to je v prdeli. A když jsem viděl toho Ortegu tam, jak se tam rozplácl, tak říkám, ty vole, já jsem zařval ani nevíš jak, takže... Byl, to, to, to... hrozně náročný zápas a se vy, ani nevíš, jaký mi spad kámen ze srdce, když se to urvalo. To si vím představit, no, to si vím představit. Má... Jinak Sol mal zarobené přesně na ten moment, který by nějak definoval tuto sezónu, že toto rozhodlo o titule, jako například, nevím, to Stonecové vykopnutí, uh, Hej, alebo ten company ho gol, tak toto mohlo být také, že toto byl ten moment a nakonec toho bude taky ten moment a uh, ala proti, proti Argentíně v finále Majstrovstiev světa, že kdyby toto padlo, tak ta sezona dopadne úplně jinak. Každopádně Ortega byl proti. Inak Ortega teda samozřejmě se sa tam dostal až během druhého polčasu, když vlastně Ederson byl nejako otrasený a, a šel dole. Yes. Sám byl z toho dosť rozčúlený, že šel dole. Dokonce mm -hmm. to tam vyzeralo taký menší konflikt uh, s Pepom Guardiolom. Ako si to vnímal, když šel dole, lebo on zjavně nechcel pokračovat, ale nakonec se teda ukázalo, že aj ten nerozchytaný Ortega v úvodzovkách, který tam segal na té lavičke tak proste to chytil. No. Keby, keby, to išlo možno na Edersona, to už samozrejme špekulujeme, možno by to Ederson nechytil a právě by sa špekulovalo o tom, že mali z dole, nemali z dole, otrasený alebo niečo, tak ako hodnotíš to rozhodnutie, že teda išel dole a čo vravíš potom na toho Ortegu? Uh, co, se, co se týče toho rozhodnutí, tak podle mě bylo naprosto správný, protože podle Guardioli to přišlo od lékařů, že mu přímo řekli, že to není dobrý a že by ho měl stáhnout, což samozřejmě zdraví je na prvním místě, já chápu, že Ederson to chtěl dochytat, jo, on je taková trošku horká hlava, prostě Brazilec, jo, on je trošku blázen, <laughs> takže byl z toho trošku naštvaný, že, že zkrátka těm klukům nemohl pomoct, že, že to nemohl dochytat, ale naprosto správný rozhodnutí jak pro tým, tak i pro Edersona ze zdravotních důvodů, tak i pro tým, protože Ederson působil fakt takovej hodně roztřesený potom. Jo, já jsem si, já jsem si vzpomněl okamžitě na, na Kariuse, ve finále Ligy Mistru, kdy vlastně jo. se potom ukázalo, že měl nějaký ten otřes mozku a jaký chyby tam dělal, tak jsem si právě říkal, že je lepší ho stáhnout, protože fakt ta mo motorika po nějakém úderu do hlavy může být trošku třeba zpomalená. Tak jsem si říkal, že pro tým, i pro tým je to daleko lepší Edersona stáhnout. A já vždycky říkám, i když Ederson není k dispozici, nebo kdyby střídal, já, jsem, já, já se, se mnou to ani nehne, protože já mám absolutní důvěru v Ortegu. Já si nepamatuju druhýho brankáře, že kdybych šel na hřiště nerozchytaný, že bych byl v klidu. A teď prostě jsem viděl, že prostě jde Ortega, že prostě měníme brankáře v nejdůležitějším zápase sezóny a se mnou to ani nehlo. Okay. Jo, protože já mám, já mám takovou důvěru v Ortegu. Ortega je výborný brankář, fakt skvělý brankář a se, se mnou to fakt ani nehlo. Já jsem fakt Ortegovi věřil, protože a já, já, osobně si myslím, že to, co předve teď na konci sezóny, tak bohužel to bude znamenat jeho konec v Manchester City, protože v létě budou chodit nabídky za Ortegu, protože tady ten, tady ten, hra, tady ten brankář jako dvojka je, je zbytečný luxus a je, je, pořád v nejlepším věku, je to vynikající brankář. A, to, a jako, a nemyslíš, ten... že se právě Ederson může o svou pozici, že i z toho pramenila ta reakce, že prostě bol našvaný, že je dole právě kvůli tomu, že jako keby dával opět priestor Ortegovi se ukázat. To já, to já si úplně nemyslím, že by takhle jako fungovalo, protože já když jsem sledoval, samozřejmě nevím, jak to mezi nimi reálně je, já budu čerpat jenom z toho dokumentu, který vlastně vyšel na Netflixu o té treble cestě Manchesteru City, tak tam byly krásně ukázaný právě vztahy mezi Carsonem, mezi Edersonem a mezi, mezi Ortegou, že oni spolu mají fakt jako vynikající vztahy navzájem si jako Carson dokonce vlastně i říkal, že si jako navzájem hrozně přejou a že po každým jako zákroku důležitým tak ten druhý brankář na té lavice prostě tleská jo, a povzbuzuje prostě toho druhého brankáře. Bylo to je to se pěkně, ale tu pozici máš jako danu a nemyslíš, že se může trošku Ederson v ohrození po tom, co předvádzal Ortega? No, já, já si myslím, že samozřejmě musí cítit nějaký tlak, a to si musí. myslím, že je i důvod, pro, proč Ederson chytá tak dobře poslední, podle mě, po, ty poslední dva roky, protože si moc dobře uvědomil, že teď už nemá jistou pozici jedničky. Ale já si fakt nemyslím, že, že ten vztek, který v sobě tehdy měl, že by byl hmm. mířený směrem na k Ortegovi. Že, na, k směrem k Ortegovi, že prostě on jde chytat a já prostě nemůžu. Já si fakt myslím, že on byl naštvaný čistě jenom z toho důvodu, že prostě to chtěl dochytat a věřil si. A, a nechtěl být prostě střídaný, jo. Ale nemyslím si, že to bylo mířený takhle, že prostě, jako já nechci, aby Ortega chytal. To to, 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 si, to si prostě to si nemyslím. Jo. A vlastně i, i v době, kdy i, e, e, Pep se několikrát vyjádřil, že Ederson je prostě jednička, a já, i když musí cítit nějaký tlak Ederson, tak on ví, že je jednička a Pep na něj prostě nedá dopustit, jo. Myslíš takže... si, že Ortega ví, je dvojka? No, to si právě, já, já si myslím, že právě Ortega, to je právě důvod, proč jsem říkal, že si myslím, že nás v létě opustí, protože Ortega si podle mě v posledních měsících dost solidně uvědomuje, že, že má daleko navíc než jako dvojka a ve chvíli, kdy prostě budou chodit nabídky z předních týmů Premier League z první poloviny tabulky na pozici prvního brankáře, tak si myslím, že prostě půjde. Jo, protože mm. i on sám si musí uvědomovat, že je prostě sakra dobrý brankář a že má na daleko víc než být dvojka. Takže spíš si myslím, že bude problém u Ortegy, než, než u Edersona tady v tom, jo. Že Or Ortega si myslím, že teď v letě spíš bude asi trošku jako si, možná na odchod. A nemyslíš si, že, jako dostal šancu, samozřejmě vinou zranění Edersona, ale že, že to přece jen, ještě ten Ortega jednu sezónu riskne, že možná teda cítí šancu, že má na to, že to jednu sezonu přece jen ještě riskne a zkusí posagi toho Edersona? No tak on je tam hlavně velký problém v tom, že Ortega má, mám pocit roční smlouvu. To znamená, ah. že teď mě, možná mě můžeš opravit, jo, jestli si máš u sebe jako dohradám, to Já, ty dohradám, já, já, já mám, mám pocit, že jsem se právě o tom s někým bavil a mám pocit, že by měl mít roční smlouvu. A právě se mluvilo o tom, že prostě, pokud bude chtít v létě odejít, tak jestli by ho nebylo právě jako lepší pustit, protože kdyby tady zůstal, tak nemáš záruku, že toho Máročný Edersona kontra. stejně, hmm. no, že toho Edersona příští rok posadí. Plus víme, že fakt jako Pep nedá dopustit na Edersona a na jeho hru nohama takže je velký, je, jako je malá šance, že by se mu to podařilo toho, toho Edersona vytlačit a pak by nám akorát za zadarmo, jo, což prostě pouštět jako by Ortegu zadarmo, on sice přišel zadarmo, ale já si myslím, že bychom z něj prostě byli schopni třeba 15 milionů udělat jako momentálně, určitě, ano. určitě jo? Ano. takže, takže v tu chvíli si myslím, že jako tam hraje právě roli ten roční kontrakt, že teoreticky by mohl v létě odejít asi ty by ho asi pustilo, vzhledem k tomu, že prostě je malá šance, že by, že by Edersona přetlačil a je tam ten roční kontrakt a ty nechceš, aby ti Ortega odcházel jako jen tak zadarmo, že jo. No jasné. Takže to, to, je, to je právě ten problém, no, že jako risk, risknout ten rok, tu další sezonu by asi bylo dobrý, ale s ročním kontraktem se to riskuje trošku hůř, no potom pro ten klub. A 15 milionů za takého Bránkara jako je Ortega, to je celkom jakože že pro ostatní týmy, které zhánějí Golmanáka. Jako. No a vem si to, že ty peníze potom jako můžeš potom využít i prostě na schánění další dvojky za dalších třeba 5-8 milionů a zbyde ti víc, co ještě potom asi, že než prostě nějakou solidní dvojku, když tak. No, takže hmm. si myslím, jakože uvidíme prostě, jak to bude v létě, ale myslím si, že ty že ty nabídky budou přicházet na Ortegu a velice se toho obávám. V ideálním případě bych chtěla, aby zůstal, ale. Obávám se toho, že prostě ta vidina toho být první brankář v první polovině tabulky třeba Premier League nebo v Bundeslize pro něj bude asi přijatelnější. Navíc on je pořád mladý, že jo, mu je 31 30, což je jako na brankáře je úplně v pohodě a může chytat dalších 5-6 let klidně. Určitě ano, určitě ano. Takže uvidíme, no. Jinak, když se pozrám na tu tabulku, tak teda dvojbodový rozdíl teda s Arsenalem, který jako ty už jich byla, si jich vychválil. V čem jste byli lepší? Alebo co rozhodla podle těba? I, i, abych se přiznal, tak já vůbec nevím, právě teďka, protože v ten minulý rok to bylo podle mě jasné. To byla mentalita, protože Arsenal byl ten 250, závěrně, 250, mm. 250 dnů na prvním místě a vysloveně to, ať se na mě fanoušci Arsenalu nezlobí, ale byl to vysloveně botl z jejich strany v tom závěru. Oni byli drtivou většinu sezóny od října, mám pocit, že byli na prvním místě a vysloveně to podělali v závěru. Jo, takže uh, tam bylo jasný, že ten závěr jsme zvládli líp my, ale teďka těžko říct, protože já, když jsem se na to díval, tak ty rozdíly ve skóre prakticky nejsou. Mám pocit, že rozdíly asi jeden, dva góly. Mám pocit, že Arsenal má lepší defenzívu. Zvládli skvěle i ten závěr sezóny, kdy měli extrémně těžký program a nestratili. Takže já si fakt říkám, jako že vlastně ani nevím, proč jsme to jako vyhráli. <laughs> ale, ale, jako podařilo se, já si myslím, že. Já si myslím, že Arsenal musí hrozně mrzet ty ztráty s tím, s tím, s tou Aston Villou, no, protože ve chvíli, kdy mám pocit, že oni s nima prohráli oba dva zápasy. Oba zápasy. A, no a ve chvíli, kdy prostě prohraješ oba dva zápasy s Aston Villou, ač Aston Villa je výborná letos a vybojovali si z těch ligu mistrů, to je všechno super, ale prostě jako prohrát v oba dva zápasy s jedním soupeřem, to zkrátka, jako, to zkrátka bolí, no. A obávám se, že to, to, jim možná, to, jim, to jim možná ten titul asi sebralo, no, si myslím. Že mi my si to bylo fakt o takých tých, o těch zápasoch, alebo nevíš tam ještě něčeho. Já, já, si nemyslím, že by tam lepší. bylo fakt, já si fakt nemyslím, že by tam bylo něco dlouhodobého, protože obrana fungovala, neměli ani moc velký absence, pokud se nemýlim. Nemyslím si, že by tam měli někoho nonstop vyřazeného. Obrana fungovala, brankář fungoval, góly dávali, Havertz byl skvělý, že jo? Takže já si myslím, že fakt akorát jako nezvládli takový ty konkrétní zápasy. Dvakrát s Aston Villou prohráli tam, mám pocit. Dvakrát ztratili i s tím West Hamem právě, který my jsme porazili v závěru. Tak oni s ním mám pocit dvakrát, mm. taky dvakrát ztratili, pokud se nemýlím, nebo možná jednou, teď si nejsem řekl bych, že tady ty konkrétní jako zápasy asi rozhodly. Já si nemyslím, že by tam bylo nějaká dlouhodobá věc nebo nějaká daná věc, díky který jsme byli lepší. Protože Arsenal byl fakt skvělý, jako oni. Oni by si ten titul, zcela upřímně, by si ten titul zasloužili taky. Úplně jako úplně na, jako na feru. Ale není zasloužitelně hra. No jasný, upřímě. samozřejmě. Ale jak jsem říkal v sezóně 18-19, kdy, vlastně kdy jsme sebrali uh, s titul Liverpool o ten jeden, jeden jediný bod, tak jsem říkal, kdyby to bylo možné, tak ten titul by si samozřejmě zasloužili oba dva týmy, protože byli oba dva skvělí ale bohužel prostě na to se nehraje, jo, na ty zásluhy, takže to je no, prostě ne. problém, ale, ale myslím si, že fanoušky Arsenalu to nemusí mrzet, protože oni fakt jako se daleko zlepšili oproti té minulý sezóně, byli fakt dominantní, byli skvělí, bojovali do posledního dne a já říkám, je to pouze otázka času, já bych se třeba vůbec nedivil, kdyby to vyhráli příští rok. No tak určitě budu, určitě budu v té úzké skupině favoritou, samozřejmě Premier League bývá dost taká, že nepredvídatelná a vždycky no, prostě jasný. máme nějakou tu predikciu, ale zrazu se něco stane v té Premier League a ten jeden tým zrazu z ničeho, nič nejako, dropně. dropne. Aj vy ste tak akože raz dropli nečakanie pomerne dost, To bylo, myslím, před... to bylo tedy, keď Liverpool? Si tak, akože, jo, to bola, to 19... byla, no. sezóna 1920, kdy jsme měli tu legendární stoperskou dvojici Fernandinho Eric Garcia. Yes. No to, se, to, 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 se, dropuje, to se dropuje celkem rychle, no, jako no a je to je pravda. Sú, to jsou, právě ty nepředvídatelné jakože udalosti, <laughs> takže to samozřejmě tak je Arsenalu, ale ty jsi to vlastně tak asi načrtol, že asi teď další sezóně očekáváme, že Arsenal bude tím vaším konkurentem, ne? Určitě, já si myslím, že velká, velký otazník bude po, o, o, u Liverpoolu, protože nevíme, jak to ten slot prostě jako pozvedne. To bude jako ty, nad nad, nad něma bude velký otazník. Jo, jestli, jestli, se začnou miliardové investice vyplácet už Chelsea, otázka těžko říct, jo, vy jste úplně v prdeli, takže s váma nikdo nepočítá samozřejmě. To ale... ani my si ale... nepočítáme, ale budeme se <laughs> tvářit, že ano, a teda si má hlubokou urazil. <laughs> ne, tak ale jak, myslím si, že kdybych si měl typnout, kdybych si měl typnout jako jeden tým, který buď to vyhraje, nebo samozřejmě nemůžeme takhle předvídat, ale který minimálně o to bude stoprocentně podle mě bojovat, tak je ten Arzenal si myslím, hmm. protože oni jsou fakt skvělí. Já ja jen dodám, že za nás bude v další sezóně hrať vítěz Ligy majstrov na pravom křídle. Z této sezóny, podotýkam váš odchovanec. Já ja mu, ja mu, ja mu, ja mu, ja mu to přeju jako členům Dortmundu samozřejmě. Yes, my, my, taky, my taky to prajeme do Dortmundu. Ale souhlasím s tím, že Arsenal bude určitě papírovým asi vaším největším konkurentem a z Arsenal se ještě budeme bavit neskôr na hýro. Každopádně, jeden velký konkurent vám teda odchází, to už si tak nějak načrtol Jurgen Klopp. Tak ako ty vnímáš tento odchod z ligy? Nejako, celkom by som povedal, že ja som bol že prekvapený. Nie, že prekvapený, ale mne ako keby Jurgena Klopa ťahalo až do plaču, keď o tom rozpráva na tej tlačovej konferencii. Neviem, si to viděl. Já ja, ja jsem ja jsem to videl, no. A musím říct, že já jsem z toho byl taky hrozně překvapený, kdy se vůbec objevila ta původní informace o tom, že Jurgenko, protože ono to, ono to vyletělo out of nowhere, prostě jakože Jurgenko prostě oznámil, že bude končit a mě to jako vůbec jako nenapadlo, protože teďka ještě vlastně byla ta velká přestavba Liverpoolu, jo. přišel tam ten, přišel tam McAllister, jo, přišel tam Soboslaj, Jo, Endo tam je, ten, je taky skvěle, jo. Takže tam byla prostě nějaká přestavba Liverpoolu. A já jsem očekával, že právě jako Klopp teď bude tvořit nějaký třeba nový Liverpool. A takže to, to, přišlo out of nowhere, ta informace, mi to hrozně překvapilo. A musím říct, že ač to jako není náš, ač, to jako není náš manažer a byl to jako hlavní konkurent, takže bych měl být samozřejmě rád, že odchází, jo. Tak musím říct, že mě to taky zamrzelo, protože já, já vnímám Klopa jako opravdu velkého trenéra, jako fakt velkýho trenéra. Guardiola o něm taky mluvil, že to je vlastně jeden z důvodů, proč my jsme tak dominantní, byl právě, byla právě přítomnost Jurgena Klopa, protože ona ho právě, ona pak Guardiolu vždycky tlačila vejš a vejš a vejš, ta, ta rivalita s Klopem, která se táhne už žeho, z toho Německa, když Guardiola trénoval Bayern a, a Klop mu sebíral, Klop tam, klub tam se, se, sebíral ty tituly před tím, s tím, s tím Dortmundem, že Takže, Uh, musím říct, že já jsem z toho byl taky překvapený. Byl jsem z toho taky trošku smutný, protože si myslím, že Klopp asi jako nemá ještě jakoby čas, aby odcházel z nějakého jakože top fotbalu. Otázka teď si asi dá volno otázka kam půjde. Ale můžu říct, že, můžu říct, že to bude asi pro League velká ztráta. Jo? A že ať no. se nás to jako přímo netýká, pro nás pro rivaly je to samozřejmě dobře, že odchází takhle velký trenér. Ale já mám vůči Klopovi ohromný respekt, ať prostě vyhrál jenom jedenkrát ten titul oproti Guardiolovi tak když si prostě vezme, že dvakrát to bylo jenom v obot a jednou tam dosáhnul asi 96 bodů a stejně ten titul nevyhrál tak je to opravdu bylo, bylo to opravdu hrozně krutý vůči Klopovi, ale je to velký trenér, je to za mě to je jako trenerská legenda Premier League My, jo, můžeme si dělat prdel z toho, že má stejně jako titulu jako Ranieri třeba samozřejmě nebo takhle ale za mě to prostě je legenda Premier League a myslím si, že to bude pro Premier League velká ztráta, protože Zápasy, minimálně zápasy Manchester City a Liverpool Guardiola versus Klopp byly opravdu folklor a reklama na fotbal Premier League posledních fakt třeba 5, 6, 7 let. Jo, hmm. takže Vlasím. myslím, že to bude velká ztráta pro celou Premier League odchod Klopa. Hmm. Já si vzpomínám hlavně na ten Liverpool, taky ten, uh, jak se poví, že Firmino Mané Salah tak ta ofenzivna trojice yes, a yes. na ty zápasy, to bylo fakt peklo. To bylo to prostě Prime fotbalu za mě a Prime Premier League vidět ty, dvě mužstva proti sebe, to, to byla fakt šupa. No. Takže taky to nějaký pohled na Klopov odchod. Jinak v jste asi klopa viděli, všichni, kteří nás poslouchají, jak si to neviděli, tak odporučám, bylo to fakt velmi pekné a velmi také emotívné Aj pre nezaujatého fanúšika ten Anfield fakt urobil krásnou atmosféru, spievali, všetko oslavovali, trend tam sa tiež skoro rozplakal. Bolo to fakt velmi velmi pekné. každopádně podkaz robíme o Manchester City, tak ještě tu mám nějakých pár otázok připravených. Uh, skoro na takovou výkonnost. Liam, už klasicky se dost spochybňovali výkony Manchester City a vlastně to, že ste nejako porazitelný a že nie ste jak to nesmrtelní ako možno po minulé roky. Tak jak ako sa to počúvalo a ako to bolo pravdivé podle teba? že byli ste skutečně až tak dobrí alebo Neboli jste až tak dobrý. jak, jako to hodnotíš tu sezónu? čistě po také té herné stránce. Ty to si j vyhrali tak či tak, takže to ko Já, nech. jako tady, tady, tady ty věci samozřejmě, taky posloucháme každý rok, protože Manchester City tím, jak dominuje, tak vždycky, když je tam třeba aspoň dvou zápasová nějaká ztráta nebo nějaký problém, tak automaticky se mluví o tom, že Manchester City je vlastně finished jo, a že prostě končíme automaticky. Takže a zvlášť v těch první, my máme vždycky slabší ty první poloviny sezóny, takže ty, ty, vstupy nám vždycky dělají trošku problémy, takže tam to posloucháme celkem pravidelně, že máme jako problém a že to tentokrát na ten titul asi úplně nebude. A zase nám to letos vyšlo v té druhé polovině, takže super, ale... Jako je pravda, že dneska, že letos to fakt jako nebylo asi tak dominantní, říkám, ten rozdíl mezi náma a Arzenálem nebyl zas tak velký, jo? co se týče nějaký, nějakých výkonů a takhle, takže Arsenal se nám fakt hodně přiblížil, teď je samozřejmě otázka, jestli se nám Arsenal tak moc přiblížil, anebo my jsme dropli o tolik, jo? to je samozřejmě mm. jako otázka, v čem, jako jestli, jestli, jsme až tak moc jako třeba šli výkonnostně dolů, nebo Arsenal tak jako hrozně vystřelil, ale jako souhlasím s tím, že tady sezóna asi byl, souhlasím s tím, že v tady té sezóně jsme byli asi k, víc k poražení, než třeba v těch předchozích, ale samozřejmě my tam máme ty ohromné individuality, který, jsou, který, to jsou schopní táhnout. Myslím si, že právě třeba Foden, který tomu letos... Se který při, jo, že byla hrozná, teď byl vyhlášený hráčem sezóny Premier League a strhla se hrozná diskuze o tom, že si to nezaslouží a že se Je? jenom veze. Co si to mal zasloužit? Že si, já, já nevím, tak prostě vždycky tam jako lítaly prostě různý jména. Takže, okay. uh, co, se týče, co, co, se, co se, týče Foudna, tak. Uh, vždycky se tam jako říkalo, že, že se mu to hraje samo v tom, v tom Manchesteru City a že tam má hvězdný tým kolem sebe a že to je, že, že by tam dokázal jako bodovat a hrát každý a podobné věci. To samé, co se říká o Guardioli. A já jako ono, když se podívá, že prostě z té ofenzívy, tak prostě půl roku byl Kevin pryč, čtvrt roku byl Holland pryč, pak se dlouhodobě dolečoval a ten jediný, kdo tam zůstal a kdo to dokázal táhnout, tak byl ten Foden. A stejně jsme to i tak dokázali k tomu titulu dostat, i když zkrátka ten Manchester City nebyl třeba tak dominantní, jako většinou bývá tak si myslím, že z toho důvodu si možná tady toho titulu možná i cením o trošku víc než těch předchozích, protože tady si myslím, že to bylo fakt jako, že v některých situacích hodně na sílu vybojovaný. Jo, že to nebylo takový to, že jdeme, vyhrajeme a jde se domů, jo, že opravdu ta, ta dominance v předchozích sezónách byla fakt jako zjevná od naši, z naší strany třeba, ale tady si myslím, že v hodně, v hodně jako momentech to bylo extrémně vybojovaný, Někdy, na, někdy, někdy nám ty zranění nepřáli, jo, Pama, do teďka si pamatuju zápasy, jako zápasy třeba s Aston Villou, který jsme měli prohrát 5-1 nebo 5-0, pamatuju si zápas s Wolves, který byl strašný. pamatuju si zápas To byl ten bez Rodriho, ten z Wolves? No, to byly všechny, to byly, i, i, ten, i ten s Aston Villou byl Aha, bez Rodrigo, okay, všechny, okay. všechny zápasy bez Rodriho byly úplně příšerný, <laughs> takže... Um... Takže opravdu jako některý, jako opravdu le, letos, v letošní sezóně jsem byl svědkem jedních z nejhorších výkonů a nejhorších zápasů za hodně dlouhou dobu. Takže mm. si opravdu myslím, že letos to fakt bylo vybojované, letos jsme fakt asi byli k poražení, ale říkám, opět se asi možná ukázala taková ta mentalita, to, že ty kluci makají, že dřou, že tam lítají potom tom hřišti. Jo, vidíš tam prostě toho Bernarda, o kterým se čtyři roky spekuluje, že odchází a pak tam prostě skáče divné hlavě. Ale ten rok už takže, no, no, asi zřejmě jo, ale to těžko říct <laughs> umí, <mě>, jako. <laughs> ale jako vidíš tam, že ty kluci to fakt jsou schopní urvat i tím, že jenom nejenom svojí fotbalovou kvalitou, ale tím, že prostě chtějí. Takže myslím, že tady ten titul byl daleko víc vybojovaný než ty předchozí, ale, ale souhlasím s tím názorem, že letos jsme byli asi víc k poražení. Myslím si, že krásně to demonstruje i naše bilance z top 6, kdy opravdu no. se nám jako letos moc proti top 6 týmům vlastně nedařilo. Takže, a i tak jsme dokázali vyhrát, což jako já fakt nechápu, ale dobře. Ale uh, asi a demonstruje to zkrátka to, že letos jsme nebyli asi tak dominantní, jako umíme být. Mm, mm. Jinak ty si načetl to právě Fila Foudena, tak já jsem tak pozostaval, že k to vlastně jiný to ještě mohl získat, nebo to iný by to mal získat, jak je teda Foden, tak samozřejmě mi napadlo Rodri, ale tak to je příliš také jméno, které vieme, že takéto ankety sa nevyhrávajú, keď sa voláš Rodri alebo hráš no. na pozici ako, ako Rodri, takže to moc teda asi, asi vypadáva a potom reálne ako, kto mohol byť tému ako Palmer? Palmer? No já, já, si, já si myslím, že o Palmerovi se mluvilo asi nejvíc, no. že, že, mm. že, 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 by to měl, že, by to měl, získat, protože tam byl argument toho, že jakoby táhnul Chelsea. Chelsea se nedarí, Zatim... Palmer ťahá, no, no, jasný. jasný no, no. Zatímco, zatímco, Foden byl prostě v takový té kategorii, že on hraje v top týmu, jako to, to, jakoby, že, že to jde samo, že by tam dokázal hrát každý, jo, pak ale ten argument z toho, že Palmer se v tom samém týmu pro, prosadit nedokázal, tak tam <laughs> jako trošku, trošku, to jako hapruje, jo? že prostě Palmer musel odcházet, protože se v tom samém týmu, kde se hraje úplně samo, Foden tak se tam prosadit úplně nedokázal. Ale nevím, za, za mě to Foden asi vyhrál jako, jako, zaslouženě. Já si myslím, že fakt nás jako neskutečně táhnul. Hlavně v té druhé polovině sezóny. Bez něj bychom ten titul neměli šanci vyhrát. Skvěle Zůlasím. to podtrhnul i ten poslední zápas, kdy to korunoval těma dvouma gólama, který to nakonec, že jo, který, který nakonec vyhráli, že jo, ten zápas potom, tak um... Myslím si, že Foden, Foden asi zaslouženě, ale samozřejmě akceptuji i jako názory jiných, jo. to je no. samozřejmě na každém, ale ale za mě Foden, jako, to, že to vyhrál Foden, za mě není skandál. Jako Foden, mě je to skandál, určitě, určitě to není skandál. Určitě to není skandál a ukázalo se, že to i v těch klíčových okamžích ho vlastně ví on potěhať, protože v této sezóně to sice teda to toho význě bylo, ale nejlepší střelec Haaland možná až tak mě jako právě Foden. Aspoň no. tak to nějak vnímám. Já, hej, jako je, je to opět vtipné a by rozprávat, že Haaland, že zlá sezóna a přitom aj tak bol najlepší strelec. A on sám povedal, že uh, ako to povedal, že ak nie je najlepší strel, že ak uh, dokáže byť ještě lepší, alebo že ak toto bola zlá sezóna, že vie byť ešte lepší, takže no. se na to teší, alebo nějak ne, takto. To som tam jako čítal. Samozrejme Haaland možno nebol ideálný, to sa si zhodneme, ale keď máš hráče, ktorý chyta toľko golov v Premier League, tak čo si pověš, no <laughs> super parada, ne? <laughs> To je... Jo, tak jako já si myslím jako, že nikdo nemůže na Holanda říct ani popel jako pořád je to nejlepší 27 kolo, prostě. No jako ukázalo se, jako pokud, jak říkám si, pokud tady to byla jako fakt jako slabá sezóna, tak jsem fakt zvědavý, co předvede tu příští, ale, jako, ale zase na druhou stranu i, i, ten fakt, že letos nebyl tak dominantní, je prostě pravda, je ukázalo pravda. se i, i, proti tomu West jo, kdy tam měl zase dvě gólovky, kdy to mohl rozhodnout, kdy to, kdy jsme to fakt potřebovali, aby to rozhodnul a zase, zase, tam ten gól nedal, takže v některých momentech, v některých momentech, kdy tam ty šance byly, kdy to měl proměnit, což by normálně třeba proměnil v, minul, v minulý sezóně tak mu nevyšly, takže to byla slabší sezóna, ale pořád samozřejmě jako nemůžeme jako fanoušci si ty na Holanda říct ani popel, protože ve chvíli, kdy ti prostě útočník střelí, zatímco jako čtvrt roku je skoro mimo, a i tak ti vstřelí 20, 27 gólů v premiéry, tak si jako nemůžeš stěžovat. A zase nezabudeme takže... ani na to, že za takéto sezóny se Harry Kane oslavoval no. a hovorilo se o něm, jaký je fantastický útočník, co samozřejmě Harry Kane je, a Haaland se tu nějak dehonestuje. Pravím. Já souhlasím s názorem, že Haaland nebyl tak dobrý, ale ta látka, kterou nasadil v Anglicku byla brutální. Jak hmm. by mal, mal dávat každý rok 27 gólů, tak je to jasná jednotka pro Manchester City do dalších sezon. Prostě 27 gólů jak... v Premier League je obrovské číslo. Já, já si myslím, že kdyby že kdyby tady to byla jeho první sezóna v Manchesteru City, tak to všichni berou jako úspěch. Tam je prostě problém. Tím, tam je prostě. Tam je prostě problém tím, že tam je ta minulá sezona, kterou on absolutně přestřelil. Dal tam snad, nevím, 36 gólů, překonal rekordy, který nikdo neměl nikdy překonat, tyjo. Který tady byly snad 30, 40 let, mm. jo. A teď si každý očekává, že to bude dávat každý rok, samozřejmě. Takže ve chvíli, kdy to trošku dropne, což je logický, protože to je taky jenom člověk, tak je z toho jako hrozný halo. Ale kdyby tady ta minulá sezóna nebyla, a tady to by byla jeho první sezóna v City, tak nikdo neřekne nic, nikdo ho nekritizuje, protože 27 gólů je fakt jako. To je hrozně věda. To je hrozně věda. Takže spíše to tím, že se na sebe zkrátka upletl hrozný byč tou první sezónou. No, a teď ho každý bude porovnávat s tím, jaký byl rok zpátky jo a, a tak no, takže Je ja to pojem ještě možná tak, že kdyby dal ty 27 gólov nějaký nemenovaný uh, ľavý krydelník z týmu odvedla tak jako by byl no. vynášený do nebies. hej, to len no. tak asi, asi tak to by jsem to nějako nejako, <laughs> uh, nejako toho Hálanda, ale samozřejmě můžeme se bavit o těch výkonoch v některých zápasech, o těch zápas, spálených šancech a tak dále samozřejmě, ale ta sezóna byla aj tak vynikající. Mám tu samozřejmě potom ještě také posledné meno, které se taktěž výrazným způsobem podílalo na tom titule. A to je teda Rodri, nebo je to KDB, o KDB bychom se taky mohli rozprávať hodiny, minuty, koľko len ti prostě fantastický hráč. Ale čo ten Rodri ukázal, že treba s ním podle teba počítat možno aj do tej zlaté lopty, či opět sa ukáže, že na to nemá, lebo Vravím, že až teda FODEN je nejlepší, tak potom jednoznačně za mě, aby som išiel právě k tomu Rodrymu. To je jako něj jako má nějakou malou sezónu. Jako co, co se týče jako zlatého míče, tak vzhledem k tomu, že Rodry nebyl nominovaný, a ne, ne že nevyhrál hráče roku premiéry, on nebyl, on nebyl ani v nominaci, jo, to bych jenom upozornil, jo, že nebyl ani v nominaci na, na hráče roku tak jako já si myslím, že tady to krásně demonstruje to, že on nemá šanci. A on má 8 na plus 9 v Premier League z pozici defenzivního záložníka. A je, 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 jenom bych upozornil, že, že náš winrate s Rodrym byl kolem 80% a bez Rodryho byl náš winrate asi 20% nebo něco takového. To je Takže jako by za celou sezonu neprohrál zápas v Premier League. pozor na to, za celou sezonu neprohrál, jo, takže a takovejhle hráč není ani v nominaci na nejlepšího hráče Premier League. takže já si myslím, že to krásně demonstruje to, že zlatý míč pro Rodryho je absolutně nemožná věc, ne, nebude ani v top 3, nebude ani v top pětce. možná nebude ani v top 10, to by byl, ale už jako fakt skandal, kdyby nebyl ani v top desítce ale bohužel to je zkrátka problém defenzivních záložníků a problém u Rodryho je takový to, že on je takový hrozně, hrozně nezajímavý pro ten hype. Jo, že on je prostě takovej tichý, on prostě nemá, on nemá ty sociální sítě, On, on zkrátka nemá úplně ten styl, jo, prostě on je tak, takový prostě typický týpek, ho potkáš někde jako na zastávce, mm. jo, ještě jako nepřijde, že by to byla nějaká superhvězda, nemá takový ten hype, takový ty oslavičky, takový ty prostě věci, který, který z těch hráčů jako dělaj, eh, dělaj prostě nějaký ty mega megahvězdy v, v v, u té širší veřejnosti, ale myslím si, že každý člověk, který zkrátka sleduje fotbal a trošku mu rozumí a umí ten fotbal číst, tak musí milovat Rodryho. Jo, že, jo, že kdy, kdybych, kdybych si trošku ukradnul, ukradnul citát od, od Vengra, který když si řekl o Tomáši Rosickým, že pokud miluješ fotbal, tak musíš milovat Rosickýho, tak já si myslím, že tady to platí i u Rodriga, já si myslím, že pokud prostě miluješ fotbal, ať umíš ho, umíš ho vidět, umíš ho číst, jo, tak, tak prostě musíš milovat Rodriga, prostě, prostě musíš, to je tak dokonalý fotbalista vysoký, fyzicky silný v soubojích, dlouhý nohy, silný na zemi, silný ve vzduchu, režisér hry, skvělý na balonu, nestrácí míče, jo, prostě přelejvá totiž ještě, tvoří hru, dává góly, to, prostě, to, to, je tak komplexní fotbalista, že to je až neuvěřitelný. A hrozně mě mrzí, že nedostává takovej, takovej shoutout, který by jako měl dostávat, protože to, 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 jako... Já si osobně myslím, že, že ať, ať jsem říkal, Foden jako hráč roku za mě není skandál a jsem v pohodě s tím, že to vyhrál, ale kdybych to měl dávat já, tak bych to dal Rodrymu, protože mm, já. Řadím Rodry, já řadím Rodryho i před na letos. Protože opravdu to, jestli letos vyhrne, Ne, jestli budeme úspěšní. Jestli letos vyhrajeme zápas, záleželo na tom, jestli bude nebo nebude hrát Rodry. Takhle jednoduchý to letos bylo. Mm. Takže... Uh, za mě rodry vynikající hráč, miluju ho celým svým srdcem a věřím, že doufám, že tady ještě bude dlouho Pro, trošku se toho bojím, protože konec konců je to španěl. Takže tam vždycky trošku smrdí ten reálek, jo, nebo ta Barcelona, když Barcelona by to neufi neu neufinancovala. Takže ale pořád jako tam ten strach trošku je z těch španělů, že by, že by mohli se jako chtít vrátit. Ale já vlastně Rodri je dokonalý hráč. Rodry je fakt dokonalý hráč a hrozně mě mrzí, že. Že ten hype prostě nemá. Nejsi no. to ne. chytil v této sezóně, aktuálně teda Tony Cross. No, to já to, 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 to třeba nechápu. Já, já, milu, já jako miluju Tonyho Crosse, to je výborný fotbalista. To, jako, vůbec to není tak, že bych chtěl, a proti nám byl skvělý. Jako fakt, jako já, když jsem sledoval toho Tonyho Crosse, který hraje proti nám, tak to, to byla nádhera. Jo, takže jako Tony Kroos je skvělý fotbalista a vůbec mu neubírám, ale já když jsem potom viděl nějaký šance na zlatý míč a byl tam Tony Kroos asi s pěti nebo deseti procentama, že by to mohl vyhrát a Rodri tam ani nebyl v tom výčtu, tak to je. si říkám, jako ty vole, že jako já chápu prostě, jako Real Madrid je prostě, jako já to chápu, ale to, to je, já nevím, já nevím prostě, kde ty lidi, jako... Já nevím, kde se ty lidi si koukají na fotbal, jestli prostě jako opravdu jeden, dva zápasy stačí Já nevím, k tomu. se ten hype rodí vlastně. Že prostě Kroos urobil tu, jako, nevím, má výbornou sezónu, ale celý ten hype začal tím, že on urobil tu přidávku na toho Viniciusa s tou rukou, kde ukazoval, jako keby hmm. to stačilo, víš, jako kdyby toto bylo prostě to rozhodující. Toto začalo ten hype, že prostě Kroos dal krásnou přidávku na Viniciusa. Já nevím, no, prostě to je, já, já, taky nechápu, jako kde, kde, jako proč, proč tady to je tak, je, jako takhle, ono, on, on, ono je to hrozně krásný, jako na video, jo, tady to, že prostě dro, dropneš na Twitter takový ten highlight, nebo nějaký ten screenshot, že tady to prostě udělal Tony Cross a prostě všichni lajkujou samozřejmě, sdílejí no, ty asme. věci, a teď se jako živí takový to, že Tony Cross udělal tohle, Tony Cross udělal tohle, a teď samozřejmě ty vole zlatý míč a podobné věci, jo, a problém je, že samozřejmě Rodry, já vlastně nechápu, proč to není u Rodryho, protože třeba jakoby on, on jakoby, co se týče vstřelených gólů, tak on dává 8 samý plus tenger. 9, 8 plus ale, 9 v Premier League. Ale jaký góly? A jaký dává? dává? No. To, je, to, je prosté, prostě, z je prostě všechno, technicky na zadní, nebo to hodí na přední tyč krásně jako milimetrově, si říkám jako, že proč tam, je, proč tam jako není ten hype, protože to i vypadá jako hezky na to video, jo. No, <laughs> Takže souhlasím. Nevím, nevím prostě proč, proč to ten Rodri takhle má, Jsi je prostě problém s tím, že hraje za Manchester City a Manchester City je prostě hrozně takovej v těch médiích a mezi těma lidma pořád jako stále hodně no, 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 jo, že prostě pořád jako je to takový to, že to, že to je prostě oil money a ropaři a podobné věci, takže prostě hold jako na, nám se ten úspěch moc nepřeje a, a i ty, já si myslím, že jo, už jenom to, že se musíme bavit jako o Kevinovi De Bruyne třeba, jo, teď trošku odbočím, že je to, je to možná nejlepší záložník v historii Premier League, možná, jo, kdyby, kdyby Kevin hrál v Manchester United takhle, tak ty vole, není debata, že to je nejlepší záložník Premier League. Jenom tím, že by hrál za Manchester United, protože zkrátka ten klub je vnímaný trošku jinak, je vnímaný daleko pozitivnějíc tou širší veřejností než Manchester City. Takže to vážně, to my brzí. jsme poz pozitivnější. No, jako takhle, lidi si z vás dělají srandu, jako to je samozřejmé, jako si z vás jako dělají srandu a jako to, ale myslím si, že jakože, tou jakože, jako, stačí se podívat třeba na Rashforda. Jakoby Rashford je, teď si jako vcela upřímně, Rashford je za mě naprosto průměrný fotbalista. Jako to, že umí utíkat a že má sem Kopně tam jako nebejde. dobrý zakončení. Hmm. Že má jako dobrý zakončení, OK, ale neviděl jsem v něm jako nikdy zas tak jako něco speciálního. A pak tam měl jako dobrou, dobrou třeba tři měsíce, který měl fakt výborný. A už se o něm spekulovalo na zlatý míč. Jo. Hned z fleku. A já chápu, že měl jako dobrý tři měsíce a samozřejmě je dobrý se o tom bavit. Ale po třech měsících kvalitní, kva kvalitní formy se bavit hned o zlatým míči, tohle by se v City v životě nestalo. Kdyby, no. takhle, kdyby, kdyby, kdyby takhle někdo hrál v City tři měsíce, v Foden měl vynikající půl rok a nikdo se o něm nebaví, že by měl vyhrát zlatý míč, jo? Jenom tím, že prostě hraje podle mě v Manchesteru City, takže prostě je, je, podle mě ten hype je taky dělaný tady tím, jo? že kdyby prostě Rodri hrál kdekoliv jinde, tak se o něm mluví úplně jinak, jo? Souhlasím. si myslím, že, dosmo, mm. že dost možná prostě to bude způsobený tím, a hrozně mě to mrzí, protože on by si to uznání fakt zasloužil. Souhlasím, určitě ano, určitě ano. Takže tak, toto by bola YouTubeová část, my teda ideme ešte teda, uh, na Hero, kde máme ešte nejaké také menšie, kratšie krát, debatky o, jeden, o, Manchester City, možno o Premier League, možno o nejakom napojení těch manažerov na Pepa Guardiolu, vieme, že nám postupuje teda do Premier League uh, pan Mareska, kompany zostupuje a zároveň začali aj špekulácie o tom, že by mohli ísť do Bayernu Mníchov, minimálne to sa práve rieši v pondelok, áno, kedy to nahráváme, tak uvidíme, či se ty špekulácie nějak potvrdili, alebo už jsou dávno změtnuté z stola. takže taky trošku volnější pokec, ale já každopádně děkujem. Inak Luky odkazuje, který tu nemohl být, že vám gratuluje k titulu. Ja, ja vím, no. ja, a, že, vím. a že vám fandil, a že vám fandil do posledného momentu kvůli stávkám, takže Luky pozdravuje tiež. no a my s ostatními se vidíme další týždeň, bude Prvý týmový podcast, zrejme o Reále Madrid před finále Ligy Majstrov a až potom rozkecáno, keďže luky je aktuálně odcestovaný preč, takže tak. Takže děkujeme Liamovi a ideme teda na hýrov ještě tam, streamujeme zápasy, streamujeme podcasty a tak dále, tak dále. Servus, servus. Já ja jediný, čeho se, ja se bojím, aby to prostě nerozhodnul jako Antony. To je, jako, to je doslova jako můj jediný gól na ten zápas je, že když se vyhraje super, když se prohraje, není to super, ale vezmu to, máme aspoň ten titul, ale pokud by to rozhodnul Anthony ještě třeba v 90. minutě, tak budu fakt nasranej. Jakože fakt jako... A každopádně FA Cup, co toho očekáváš? Prostím, tak můžeme nechat na Yeah. Co, jako co se týče FA Cupu, tak já já vždycky říkám, jako je to 90 minut, kde se může stát jako cokoliv, co může přijít jako červená karta, jako nebo penalta, jako změní to, změní to průběh toho zápasu, takže jako já vás rozhodně neodepisuju a spíš viním ty lidi za tím varem, než to, než to VAR. Berada patřil jako do, podle mě do top 5, co se týče takového toho fakt jako úzkýho vedení. Pokud by Ferran Soriano někdy v budoucnosti třeba odcházel z pozice CEO, tak Berada by byl právě ten muž číslo jedna, který by ho nahrazoval. A Takže u těba aspoň nějako kompány? No, mě... jako, že zostup je úspěch, povedzme si upřímně. Ne, to, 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 určitě ne. Jako, jako Barley, za mě určitě neuspělo. Jako za, za mě Barley je obrovský zklamání, ale, ale kompány e, za, mě, za mě úplně v pohodě. Prostě hrál si to, co, hrál si to, co chtěl mm. a akorát bohužel, bohužel, mu to jako nevyšlo. No. Prostě...